Tak ahoj, všechny vás zdravím. Dneska bych se vám velice rád představil poslední přírůstek do řady Starter a tím je Voldies Hot Spice. Stejně jako stávající dva druhy, Monstra Halibut a Fruit Bomb, se tenhle ten bojlí hodí velice na rychlý chytání. Obsahuje vlastně hodně podobné komponenty jako naše dva bojlízy, které už v této řadě děláme. A jako bonus v tomhle tom, co už z názvu vyplývá, tenhle ten bojlíz obsahuje vlastně veliký podíl skvělého mixu koření, který hlavně ve studené vodě bude předvádět velice dobrou práci. Tenhle ten nový model jsme vlastně s klukama z týmu prověřovali po dobu 4 měsíců, kdy odvádělo opravdu velice dobrou práci. Za mě určitě opětovně rychlá věc, která funguje velmi rychle po vhození do vody, kdy okamžitě začne pracovat ta kulička, začne se šupinkat, začne se uvolňovat z ní vlastně všechny ty atraktory, včetně toho koření, na který ty ryby reagují velice dobře. Takže na rychlý chytačky za mě určitě perfektní a samozřejmě velice příznivá cena tohoto bojlízu, kdy díky tomu se hodí i na masivnější krmní kampaně. Rozhodně bych ho určitě zakomponoval i do nějakého závodního chytání, kdy vlastně rychlost a stravitelnost tohoto bojlízu vám dokáže udělat v kombinaci s jinýma věcma, které jste zvyklí používat při závodění, udělat opravdu velký kus práce. Takže pokud chcete vyzkoušet opravdu pálivý bojlíz, který umí nachytat kapry ve velice krátkém časovém intervalu, rozhodně Hot Spice vyzkoušejte. Hodně štěstí u vody.